Zde je Ivo Toman a zdravím vás u další Inspirace bez cenzury. Moc vám děkuji za vaši podporu na hirohiro.co lomeno Ivo Toman. Minule jsme se bavili o tom, jak zvládnout a přežít těžké období. A dnes vám ukážu, co máte společného vy, gambler v kasinu, Napoleon a tak Bude to opět kontroverzní. Hrali jste někdy ruletu? Prohráli jste? Přiznám se, že jednou jsem v ruletě prohrál 5000 korun. Jak to v kasinu probíhal? Já jsem to neprohrál na jednou. Začal jsem po 100 korunách a když jsem prohrával prvních tisíc korun, vadilo mi to. Necítil jsem se dobře. Co jsem udělal? To, co spousta jiných lidí. Řekl jsem si, když už jsem prohrál tisícovku, tak vsadím teď celou tisícovku na jednou. Ať to dostanu zpátky. No a hned jsem prohrával 2000 korun. A místo, abych si řekl, mazej domů, tak co jsem udělal? Vsadil jsem teď 2000, abych tu ztratu dostal zpět. A výsledkem bylo, že jsem takhle velmi rychle přišel celkem o 5000. Takovému chování se říká eskalace závazku. Česky stupňování, vyhrocení závazku. Říkáme si, když už jsem do toho tolik vrazil, tak už to musím dokončit. Naštěstí jsem tehdy u sebe neměl více peněz ani kartu, jinak bych pokračoval. Právě kvůli eskalaci závazku. A naštěstí jsem se pak už gruletě nevrátil. Do pastí eskalace závazku se někdy dostal snad každý z nás. Ale jenom málo lidí pozná, že se v této pasti ocitlo. A to je velká mentální chyba. Neboť to vede k mnoha dalším přehmatům. Začneme nějaký projekt nedaří se nám v něm, ale my chceme sami sobě i jiným dokázat, že jsme vytrvalí. Vytrvalost se přece cení. No a tak vytrváme, přestože to škodí. Položím vám teď třikrát stejnou otázku. V práci se vám daří hůř než kolegům. Vzdáte to a budete si hledat jinou práci? Druhá. Zakazníci nechtějí váš produkt a místo toho utracejí u konkurence. Vzdáte to? A třetí otázka. Máte zákazníka, do kterého jste už vrazili tolik času, energie i peněz, že už dávno proděláváte. Vzdáte to s tím zákazníkem? Tak co, vzdáte to? Většina lidí to nevzdá. Místo toho zvýší sázky. Nepřehodnotí své cíle, ale naopak vytáhne z klobouku dvě na povzbuzení. Za prvé to je pozitivní myšlení. Jednou to vyjde. A za druhé, silnou vůli. Nedaří se ti? Tak přidej, malo se snažíš. Nemůžeš? No tak zaber, snaž se víc. A to je často chyba. Nezastavíme to. Místo tohoto vyhrotíme ještě víc. Dál se snažíme udržet zaměstnání v podnikání ve špatném vztahu, v tom, kde se nám nedaří. Vložíme ještě více zdrojů, tedy peněz, energie, času, i lidských zdrojů a zvyšíme své úsilí. A tím vším mrháme tam, kde to už nemá smysl. Například vložíte své peníze do reklamy. Poradíte se s prodejcem reklamy a řeknete mu, ta reklama nefunguje. A co on udělá? Prodávám to, čím se živí. Řekne, no jasně, že to nefunguje, dal jste jenom tisíc euro. To začne zabírat, až když dáte pět tisíc euro. No a tak utratíte celkem pětkrát více. Proč? Protože chcete věřit, protože jste se stal obětí eskalace závazku. Výsledkem je jen další zhoršování situace. Chytili jste se někdy do této nebo do podobné pasti? Podnikatele se tak drží neúspěšných strategií, místo aby změnili směr. Zaměstnavatele i sportovní kluby prodlužují smlouvy s těmi, kteří už nemají přínos. A také politici se do této pasti velmi často chytnou. Rozjedou nějaký projekt, Časem zjistí, že se to začíná nějak komplikovat a pokračují v tom. Přestože už je jasné, že ten projekt není dobrý, bude také mnohem dražší, ale oni ho chtějí dokončit, aby vypadali jako lidé, kteří drží slovo. No když už jsme to rozjeli, tak to dotáhneme do konce a utopí tím zbytečně spoustu peněz. Generálové posílají další a další vojáky do válek, které vůbec neměly být. Místo, aby po nějaké době pochopili, že už nemají šanci, tak vyrhají další a další lidské i materiální zdroje do bitev buď předem prohraných, nebo téměř jistě nerozhodných. Vojevuci tvrdí, když už jsme v té válce, tak to dobojujeme do konce. Buď my, nebo oni. Přitom už před více než dva a půl tisícem let mistr Sun v pojednaní umění války napsal. Slyšel jsem vyprávět o tažení konaných v bláznivém spěchu, ale nikdy jsem nezažil chytré protahování bojů. Nestalo se, že by dlouhá válka státu prospěla. Historie ukazuje, že Napoleon, Hitler a Japonci v druhé světové válce i Putin v poslední době udělali přesně tutéž chybu, tedy Eskalaci závazků. Jejich zdůvodnění je: Jednou jsem se zařekl, že tu válku vyhraju, tak jedu a jedu a jedu. A vždy najdou způsob, jak toto jednání ospravedlnit. A platí to i ve vztazích. Žijete s někým několik let a zjistíte, že je to fakt na nic. Co uděláte? Spousta lidí nezdá tento mizerný vztah. Namlouvá si. No, když už s ní, anebo s ním, žiju tak dlouho, tak už to nějak vydržím. A místo toho, aby opustili tento špatný vztah, vydrží v něm dalších deset děsivých let. Snaží se to zachránit. A tak živoří dál a dál. Eskalace je o tom, že nepřehodnotíme naše cíle, když vše nasvědčuje tomu, že to není to právé ořechové. Když nám to nevychází, Nevzdáme se, ale naopak znásobíme své úsilí a do realizace svého plánu vložíme ještě více zdrojů. A tím, že se vyhýbáme bolestivému přiznání problému, ten problém nakonec jenom zhoršujeme, zvětšujeme. Příčin tohoto jednání je více. Jsou to psychologické důvody. Jednak jsou to utopené náklady. Když už jsem do toho tolik vložil, tak v tom přece musím pokračovat. Pak je to ochrana ega. Snažíme se racionálně ospravedlňovat svá rozhodnutí, abychom uspokojili své ego a ochránili svou imič a utvrdili se ve svých názorech. Paradoxně nám zde také velmi škodí pozitivní myšlení, pozitivní motivační řeči typu: Pokud po něčem opravdu toužíš a hodně na to myslíš, pak se ti to splní. Říká se tomu tajemství přitažlivosti. Jenže to tajemství přitažlivosti funguje většinou jenom v pozitivních přednáškách a v knihách. Například já bych si velmi rád přitáhl, abych neměl ty tiky, které stále dělám. V mladí jsem si moc chtěl přitáhnout, abych měl více vlasů. Podle katolíku to je proto, že se malo modlím. A podle ezoteriku tím, že si malo přitahují to, po čem toužím. Zkoušel jsem to. U eskalace závazků je velký problém také paradoxně v houževnatosti, což je vlastnost, kterou si my lidé nesmírně ceníme. Jenomže ta oceňovaná houževnatost, tedy kombinace vášně a vytrvalosti, se nám může pekelně vymstit, což je paradox. Houževnatost je skvělá při dosahování dlouhodobých cílů. Avšak při přehodnocování současných názorů může škodit. Je mnoho důkazů, že houževnatí lidé více prohrávají například v ruletě. Houževnatí horolezci častěji umírají. Proč? Protože jsou příliš odhodlení dojít až na vrchol. Na jedné konferenci, kterou jsem pořádal, přednášel naš slavný horolezec Radek Jaroš. Z jeho přednášky mi utkvěla hlavě hlavně ta myšlenka, že z jeho kamarádů jsou už mrtví ti, kteří byli příliš odvážní a houževnatí. Ti, kteří z posledních sil pokračovali dál a vyš. A naopak, ti, kteří nebyli tak houževnatí, si uvědomovali, že je ještě čeká těžká cesta zpátky. A tak to raději vzdali. Ti přežili. Horolezec totiž potřebuje hodně sil i na cestu zpátky. Mezi hrdinskou vytrvalostí a bláhovou tvrdohlavostí je tenká hranice. Byt houževnatým hrolescem, když už jsem se silami na dně, to je průšvih. Být houževnatým politikem, který 20 let zavádí něco, co už je zastaralé, to je také průšvih. Houževnatí neradí prohrávají, což zvyšuje riziko eskalace závazku. Další příčinou eskalace závazku je integrita, což je zase paradox. V lidském stádu se cení, když si člověk stojí za svým názorem. Jenže v případě eskalace závazku to škodí, podobně jako houževnatost a silná vůle. Jak na eskalaci závazku? Poučme se od těch, kteří mohou hodně a velmi rychle ztratit, tedy od těch, kteří se zabývají.